Takže ahoj, vítejte u dalšího videa na mém kanále Piškůtek a spol SRO a dneska to bude takový video, co jsem vlastně koupil ve Zverimexu, když jsem tam byl zvyky, a ještě to bude taková vlastně jedna informačka menší, že zítra se nezapomeňte podívat na další video. Budu dělat vaječnou míchanici, protože mám pro žebříčky větší klec a znáte to, prostě bych ji chtěl víc. Takže budu vařit vaječnou míchanici, tak se nezapomeňte podívat. A teďka jdeme teda na ty věci z toho Zverimexu. Takže jako první tady mám... Takže jako první omlouvám se za ten špatný střih. Takže jako první tady mám teda klasický zrní. Je to od Avicentra, chválím je, protože mají plný balík toho. Bylo to plný, mám tady důkaz. Tady je toho litr a bylo to celý plný, já jsem dal trošku ze bříčkám, takže už to asi plný nebude nikdy, dokud to zase nerozsypu. A tady je toho kilo a myslím, že jako za těch 30 korun je to celkem pěkná cena a je tam toho teda celkem dost. Takže jo, to by bylo asi takhle jenom k té potravě pro ně. A teďka se vrhneme na pomlsky. Takže jako první pomlsek mám tohle. Je to senegalské praso. Je to takhle zabalený. Prostě vám to ukážu. Je to takhle ten klásek celý. A ty zebřičky to z toho vyzobávají. Je to dobrý vlastně, že oni se nějak zabavujou a vlastně prostě jim to chutná a já jim to dávám jako pamlsek. Třeba prostě, když si postavili hnízdo, tak jsem jim to dal. A nebo když odjíždíme někam na hory na dlouho, tak jim tam dám třeba 4 a ještě k tomu jim dám hromadu jídla, takže asi neumřou hlady. A to je asi tak dobrý, že na to neumřou. Počkejte. Takže tak, to by bylo všechno k tomu senegalskému prasu. A teďka se podíváme na tyčinky. Takže to jsou tyčinky, mám 3, akorát jsem prostě přišel později z domu. A vlastně dal jsem to už rovnou ze bříčkám a pak jsem začal natáčet tady to video. A jedna teda stojí 16 nebo 18 korun, teďka si nejsem jistý, je to tam prostě v krabici a vy si můžete vybrat různý druhy, jaký chcete. Tak já jsem vybral tady tohle je senegalský proso slepený medem. A ještě jsou tam nějaký, myslím, že jako dýňový semínka nebo něco. A tady to druhé je senegalský proso, myslím, že je s kmínem nebo něco takového. Zaostří se. Takže to by bylo všechno k pomlskům a teďka jdeme na věci, co jsem jenom tak koupil do klece, aby se měli líp. Takže první z těch 2 věcí, co jsem jim koupil do klece, je bazének. Je takový modrý, jak můžete vidět, a vleze se do něho celkem dost vody, ale moc jim tam té vody dávat nebudu zase, aby se mi neutopili. Podle mě teda zebříčka plavat neumí. Prostě dá se to oddělat, aby se do toho líp nadívala ta voda. A kdo by nevěděl, jak to funguje, tak když otevřete klec, tak to tam takhle zasadíte a tu klec vlastně z vrchu zavřete, že to bude úplně takhle prostě opřený. Ty zebříčky do toho naskáčou. Tohle vlastně bude zvenku, jakože to bude takhle prostě. Tak. Tady je jakože klec a bude to takhle. Chápete, že jo? Dobrý, takže to by bylo asi tak všechno k bazénku. Akorát, co je nemilý, tak jsem přišel dom a zjistil jsem, že to tam mám nakřuplý, což mě trošku zklamalo, že tento Zverimex jsem měl celkem rád, ale už jako ho moc rád nemám, protože se mi tam ani moc nelíbí, jak se starají o ty zvířata, že jsou na ně jakože, třeba když mi tam balili tu zebříčku, tak že ho prostě ošklivě chytli a úplně ho tam narvali a že tam aj nějak pískala, jakože se jí to asi úplně nelíbilo. Takže tak, a teďka jdeme na tu poslední věc a tam už nebudu dělat ten poslední střih. Nebo jo, udělám vám ho tam. Takže jo, poslední